Thank you.
přízeň, odveď všechnu nemoc přízeň. Thank you.
цомбов на ярма на міяве. Припів там, то не брате. Конички моє, коне різобране. Припів вас на міяве. Thank you.
ještě deň nevidí. Thank you.
skazu a subovnu božích hru. Thank you.
i k horám, chlapci, i k horám. Už nám čas přichodí, a už ta jasná hvězda spoza hor vychodí. A i spoza Ondřejnička vychodí Deníčka, aj běž synečku domů, volá tě matička. Pasje, kamarade.
pravici, pana není. Co by mě dal do vězení, ani pán, ani kněz, co by mě dal do želez, ani pán, ani kněz, co by mě dal do želez. Thank you.
premilé, premilé svítáníčku. A ty raná rosičko, ty nepadaj. A ty jasné slunéčko, ty nevycházaj. A neosvěcuj hory, doly a krížové cesty. Ale ty padaj a sadaj na mého milého, do mého srdce zaštěpeného. Aby mu nebyla hodina hodinu, rodina rodinu, žena ženu, bratr bratrem, matka matku, otec otcem. Aby mu byla jenom ta jeho prisouzená, aby mu byla nejmilejší, nade všetky inší, nade všetky pany, nade všetky vdovy, nade všetky ženy, nade všetky královny, nade všetky císarovny, nad drahé kamení, nad tekoucí med a i nad ten diamant. Železnými mrežami, nech se preláme. Jak je za vodami, nech se preveze. Nech nemešká, neprodlévá. A ke mně dobehne. Thank you.
potkal jsem jeseň, co před ní bylo jar a zim. Z oblohy šlehají plameny ježavin a cítíš vůni posledního sena.
už se přiblížil čas noční, chvála tobě, Bože věčný. 16 dňa po minulého zachoval od všeho zlého. Odpusť naše provinění, kdež tobě tajno není. Ochraň už nás tejto noci od všech neštěstí smutí. Odvrať válečný nepokoj, Bože, zažeň válku a boj. Moc se přátelskou milí diváci, známá znělka Mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici doznívá a s ní doznívá a končí také naše dnešní strážnické putování ve vysílání televize Noe. Ale ještě předtím, než skončíme úplně, rád vás pozvu k tomu zítřejšímu. Co vás čeká v našem vysílání, pokud se tedy podíváme na programy hlavních pódií, v 16 hodin a 30 minut vám živě přineseme finále soutěže o nejlepšího tanečníka slováckého verbuňku. Ve 20 hodin vás potom čeká právě tady na pódiu amfiteátru Bludník předání cen České národopisné společnosti za rok 2023. No a o 20:30 potom program Co chod, to roztodivná letora. A já snad můžu prozradit, že v chodštině ona letora je povaha nebo také lidská nátura. Samozřejmě ale budu velice rád, když s námi budete už od rána, protože v 9 hodin se vám přihlásíme živě v našem vysílání Strážnice žije. Během dne pro vás budeme zaznamenávat a vstřebávat atmosféru a program, který se odehrává zde v celém areálu Mezinárodního folklorního festivalu. A v 19 hodin 45 minut vás potom přivítáme opět zde ve studiu a pomocí našich reportáží se na to celé dění, které se tady ještě bude dít, podíváme. Milí přátelé, naše vysílání končí, ale Strážnice i teď v noci stále žije. Přesvědčte se o tom zítra v 9 hodin. Mějte se hezky.